Co dělají motoroví paráčkáři, když moc fučí? Cvičí ground handling! No, ground handling. Ono totiž fučí tak, že vás to ze země bere, ať už chcete, nebo nechcete. Takže stačí jeden krok a i hmotnější dvojpytel cementu jako já si může v Bíkovicích dneska posvahovat. Vzájemné hecování výkony vždy zlepšuje. Jarno, pozitát! Vrchol vlnky je na Bíkovice hodně vysoko a hodně vepředu. Celou dobu to samozřejmě nefučí stejně. Nejlepší to je, ale když přijde černý mrak, to hezky přifoukne. Na brázdě poletujeme jenom 4, což je tak ideální počet. Na volno to jde Jardovi mnohem lépe než mě, to je on. Po 2 hodinkách skotačení je letová abstinence zahnána a balíme. Jo. Takhle vypadá Jarda, když balí. A než jsem přijel, jo, tak jo, my se vědět. Kde pak jsme se to vyváleli, mladí muži? Kdo se nevalí po poli, dělá po své možnosti. Ano! To jsou filozofická moudra motorářů na volno.